vlastně jako významné a historické město patří dlouhodobě k městům, která se připojují v rámci Dnů evropského dědictví s tím, že všem obyvatelům, jak našim, tak i těm, kteří jsou z okolí, nabízejí své historické poklady. Regionální muzeum je každoročně organizátorem Dnů evropského dědictví, každoročně vymýšlí velmi kvalitní program. My jako město se rádi připojujeme. U nás významné výročí, asi 600 let od urážky druhé křížové výpravy Tum u Žabce, tak právě v roce 1421, tak právě této události věnujeme i náplň dnešního dne. Žonglérskou omeletu. Aha. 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 V tuhle chvíli potlesk není zakázaný. Dámy a pánové, je to trik poslední, otočka trojka. A hop! To jsou boží bojovníci a zákona jeho, prostež od Boha pomoci a
doufajte v něho, že konečně vždycky s ním zvítězíte. Kristus vám za škody stojí, stokrát věci bude, pak lidno proň život složí, věčný mě ti bude. Pláce každému, ktož na pravdě se jde, ten pán velice nebá ti za hůbcí tělesný, velí ti život složí ti pro vás svých lidí. Pomějte všichni na pána štědrého, nepřátel se...